Vítám vás u dnešního dílu podcastu, který věnujeme dětem, hračkám a dnes i mamince Míši, 5leté holčičky Nelinky. Ahoj Míšo. Ahojte všichni. Míšo, Nelince je 5 let, chodí do školky, teďka je v poslední školce, v té předškolní. Jaký hračky má nejradši? No, momentálně jí nejvíc se baví něco vyrábět, malovat si, ale ráda si hraje i s panenkami a učí se jakože jak komunikovat, jak komunikují spolu ty panenky. Mm-hmm. No a když říkáš vyrábět, že jí něco baví, co spolu vyrábíte? Nebo malujete si, nebo děláte nějaký obrázky? Co prostě je taková topovka u ní? Momentálně největší topovka je u ní vyrábět náramky pro každého. Jo, takže i třeba tady takhle jako z korálku. Mm-hmm. A ty už máš od ní nějaký náramek? No, já jediná asi ještě ne. Jejda, no tak vidíš to, prosím tě, dneska, až se vrátíš domů, tak s tou Nelinkou ten náramek udělejte. Mm-hmm. A teď jsem viděla, že v poslední době se i ty náramky navlékají a dávají se na různá místa. Nevšimla jsi z toho? Vím, že i na Facebooku kolují jako dárek pro radost. Mm-hmm. Třeba by jí tohle mohlo taky bavit. No, to by určitě mohlo, no. Takže vás čekají určitý výlety bez tak během toho školního roku, i když už prázdniny jsou za námi, tak třeba to bude nápad, jak si ten den zpestřit. A ty jsi říkala malovat. S čím si maluje ta Nelinka nejvíc? No, barvama nebo pastelky? Používá hodně fixy, ale i pastelky, ale jako ona ráda maluje i na plátno, takže jako barvy klasické. A má doma i takový malovací tablet, jakoby, a na ten si... Je to něco tady takového, jak máme? Jo. Takže takový tablet. A co normální tablet? No, ten samozřejmě taky používá. A co jí tam na tom tabletu nejvíc baví? Má tam hry pro holčičky, pak nějaké naučné hry, ale pouští si i nějaké pohádky, filmy a sem tam se podívá i na nějakou tu blbinu. No a kdy nejvíc používáte ten tablet u Nelinky? Spíš až k večeru, takže třeba po koupání, ale někdy, i když třeba potřebuju doma uklidit a nechce si zrovna hrát s hračkama, tak prostě si ho půjčí a... Jo, takže je to taková jakoby trošičku i pro tebe ulehčení. No. A dokážeš si ten tablet vzít? Dokážu, protože když my máme doma hodně hraček a když si ona nechce nic vymyslet za aktivitu a já jí něco vymyslím, tak ona řekne, tak jo, tak já si jdu s tím hrát. Takže není problém v tom jako sebrat. Ne. Nevsteká se, nedělá neplechu. Ne, z 99% ne. Tak to je super. No a máš nějaký nápad, jak by se mohlo poradit rodičům, kteří mají problém tady s tímhletím, že ty děti nedokáží od toho tabletu nějakým způsobem odtrhnout? Co jim tak můžu poradit? Ono v dnešní době mně přijde, že ti rodičové si málo s těmi dětmi hrají. Takže prostě se věnovat víc těm dětem a jako nedávat jim ten tablet a potom není problém jim ho vzít. Míšo, ty jsi vzpomněla ty blbiny na tom tabletu. Jakým způsobem kontrolujete s Matějem, což je tvůj manžel, to, na co se Nelinka kouká? No většinou se zajdu podívat, na co se dívá zrovna nebo co dělá na tom tabletu. Má tam i jakoby nějaké dětské verze přednastavené, ale někdy klikne na tu ikonku i pro vlastně, kde je otevřené všechny ty videa. No a v tom případě potom ji kontroluju ještě více a když je tam něco špatného, tak ona ví, že to je špatný, tak hned to přepneme. A dá i nějak najevo, že se kouká na něco, co zrovna není úplně ideální pro malé holčičky? No, ona se tak jako kulišácky podívá.
že jako jestli se dívá, jestli ji kontroluju a já tím zjistím, že se dívá na něco, na co by neměla a hned jako zakročím. No a myslíš si, že to mají takhle nastavený všude, nebo máš nějaké zkušenosti třeba i od kamarádů s dětmi, jejich, jak oni kontrolují to, co mají nastavené na tabletech ty děti, nebo vůbec jako netušíš? Tak v tomhle případě moc netuším. Takže jste se nebavili takhle s kamarádkama, jak tráví děti jejich čas na tabletu, nebo na co se koukají? Jako občas si řekneme, no, jako ta naša malá zase koukala na tablet, nehrála si nebo tak, jako, ale nějak to moc nerozvádíme tady toto. Děkuju. Míšo, říkala jsi, že si spolu hrajete s Nelinkou, že vymýšlíte různé aktivity. Jak to vypadá, když se zapojíte všichni tři do té aktivity? Co nejvíc děláte jako spolu v rámci toho hraní? Nejvíc, když všichni si spolu hrajeme, tak Nelinka udělá, že jsme v restauraci a nosí nám jídlo, obsluhuje nás, anebo třeba venku hodně ona si ráda hraje s balónem, takže jako takové ty míčové aktivity. A tam jste všichni tři u toho míče, nebo tam převažuje tatínek? Všichni tři. No a myslíš si, že problém u dětí, jak jsme se bavili s tím tabletem, s tím hraním, v podstatě vytváří rodiče, jak odpoutat to dítě od toho tabletu? Myslím si, že na tom jako nesou velkou odpovědností rodičové. A co bys jim ty mohla poradit z hlediska toho, aby se s tím lépe vyrovnali s tou dobou na tom tabletu a nějakým způsobem to dítě zaujali? No, je to těžké, protože jako v dnešní době jsou všichni hodně na telefonu. Ne, je málo času, protože všichni jsou dlouho v práci, ale prostě odložit ty domácí aktivity, jako je úklid a tady ty věci a věnovat se těm dětem, protože oni tak strašně rychle rostou a pak se na to bude vzpomínat jenom, no. To je právě to, co já dost často říkám svým kamarádům, přátelům, známým. Uvědomme si, že ten lidský život je tak rychlý, zkusme si ho pro sebe udělat co nejkrásnější. A k tomu mohou právě sloužit i ty aktivity společně s dětma, to společné hraní, skákání panáka venku. Školky jsme hrávali s míčem, nevím, jestli vůbec dnešní děti tady tohle znají. Na druhou stranu je tady i spousta jiných hraček, které mohou určitě zasuplovat ten tablet a pomohou rodičům i v tom, aby si mohli třeba zvládnout i ty domácí práce, když dají dítěti třeba stavebnici a to dítě si staví, podporuje svoji fantazii a má o zábavu postaráno a ten rodič taky má nějaký ten čas. Má Nelinka stavebnice? Má stavebnice. A kterou má nejradši? Co skládá nejradši prostě? No nějaké domečky z toho skládá, nebo i když je už větší, tak komíny, čím vyšší, tím lepší a pak ho zboří samozřejmě. Tak ona je to hrozná paráda. Já si vzpomínám, že svého času i v televizních novinách byly zprávy o tom, jak se bourá třeba zrovna cukrovárenský komín nebo pivovárnický komín. Tak to je přece paráda. No, ale na druhou stranu, já si myslím, že ty stavebnice jsou pro ty děti důležitý i z toho důvodu, že si trénuje tu jemnou motoriku a to pro Nelinku je zásadní, protože, jak jsme vzpomenuli na začátku, je v tom posledním školním roce ve školce a pak už ji čeká škola, takže tam budou určitě paní učitelky rády, že má natrénovaný uchopování tužky. No a když už jsme byli u toho hraní s tou Nelinkou, mluvila jsi i o panenkách. Co tady taková panenka? Má ráda i takové jako nohaté panenky? Ano. Ráda je vyslíká, oblíká a někdy mi dá i jakože druhou panenku, ať si spolu vykládáme a tím jakoby ona si aspoň trénuje, jak se mají ti lidi k sobě chovat, mi přijde, jakože. To určitě mě teda napadá, že určitě si i rozvíjí tu slovní zásobu, která je důležitá, aby potom s tím nástupem do školy dobře vyslovovala, znala slova a dokázala se v tom kolektivu taky uplatnit. I když, jak znám Nelinku,
a přiznám, že teda Nelinku znám, tak ta má vyřídilku dobrou a možná to bude i díky těm panenkám, se kterými se spolu hrajete. Ano. No a když bys měla si říct, jaká by ta třeba i v budoucnu měla být nejvhodnější hračka, která třeba ještě není na trhu pro Nelinku, co by tak si Nelinku nejvíc zaujalo? No... Mělo by to být kreativní a víc jako nějaká jako třeba i logická hra nebo něco takového. Co myslíš, jako že by tak mohlo více ještě formovat dál a posunout? No něco, co jí bude trénovat paměť, ty logické hry a je jakoby... Ona si tolik nehraje s panenkama, ale myslím, že by bylo lepší, kdyby si s nima hrála, aby si natrénovala, jak se má chovat víc k dětem líp. A ty, když říkáš trénovat paměť, to je třeba i dobrý Pexeso, protože my jsme si hrávali s obyčejným Pexesem, teď už je různých variant Pexes na trhu a nehledě na to, že i na tom tabletu se to Pexeso dá hrát, kdy nemáte k sobě někoho zrovna z těch rodičů anebo sourozence, takže to je možná i ta výhoda toho tabletu. Na druhou stranu blíží se období Vánoc a spoustu těch her se dá pořídit i jako vánoční dárek. Jak to máš ty a Nelinka s psaním Ježíškovi? Ježíškovi píšeme. Píšeme mu hodně dopředu, aby věděl, co všechno má sehnat. Ale letos jsme ještě tak jako nepřemýšleli, protože teprve bude mít narozeniny, takže ještě, a u ní se to často mění, co s čím si hraje, co má zrovna ráda, takže... No a když už teda napíše tomu Ježíškovi, plníte jí všechna ta přání, co napíše na ten seznam? No, bohužel zatím jo. A ten seznam je většinou dlouhý. No a když teda už tam najde všechny ty hračky, jak si s nimi hraje? Jako využívá je všechny najednou nebo upozadí potom nějakou? Jelikož jich dostane většinou hodně, tak si tak jako postupně s nima hraje. Ono potom zjistí, že já jsem dostala tohle, tak si s tím hraje až ten další den. Aby to nebylo třeba až na Velikonoce. No to naštěstí ne. Do Silvestra to zvládne. No, když jsme byli, Míšo, u těch hraček na ty Vánoce, kterých dostane spoustu, jakým způsobem si je udržuje, jak je uklízí? Je s tím problém u Nelinky? Většinou s tím problém není. Ona si teda někdy si vytáhne jenom jednu hračku, jindy toho nanosí plno, ale já se to většinou snažím korigovat, že jí řeknu, ale tady s tímto už si nehraješ, tak si to běž zanést zpátky a přines něco jiného. Ale většinou mě poslechne teda. Tak to je úžasný. Asi to vidí i u tebe, když funguješ třeba v kuchyni, že taky nemáš vystavené všechny hrnce, vařičky, tak je to pro ní možná příklad, jak si chovat k těm věcem, které jsou teď zrovna její a baví to a snad jí to i zůstane. Taky doufám. No, Míšo, já si myslím, že to naše povídání dneska se chýlí ke konci. Já bych ti za něj chtěla moc poděkovat. Taky děkuju. A s vámi se, milí posluchači, diváci, rozloučím. Přeji vám, abyste vybírali ty hračky, které děti budou bavit, které budou bavit i vás. A kdo si hraje, nezlobí.